vítám vás v Centru architektury městského plánování, vítám vás v kempu. Moje jméno je Jiří Roš a provedu vás dnešní diskuzí a vlastně na začátku i přednáškou. My se tady setkáváme na poslední páté přednášce, doprovodné přednášce toho, té výstavy o metropolitním plánu, která je nazvaná To je plán. Je součástí toho celého připomínkovacího řízení, které jsme připravili pro metropolitní plán. Ten je vystaven tedy dnes a ještě zítra bude vystaven v tom bílém sále vedle kavárny. Tam je vystaven v rámci tedy toho, jak to určuje stavební zákon, ale my jsme nad rámec stavebního zákona zpřístupnili ten plán tady vlastně po dobu dvou měsíců. Připravili jsme komunikační kampaň v rámci 19 míst po Praze, 19 lokalitách, tam jste mohli potkávat ten informační stánek a kontejner. Připravili jsme tady ty přednášky, na níž právě teďka jste, kde diskutujeme ty jednotlivé vize toho plánu, ty koncepty, ty, tu problematiku, která, které se v rámci rozvoje města dotýkáme. Bylo to klima, Bavili jsme se o dopravě, prostupnosti pro pěší, obydlení a tak dále. Dneska to bude tedy prostředí kolem nás, ukradené panorama, to je podtitul té přednášky, ale budeme se bavit, jak asi chápete, o těch výškových hladinách. Ta výšková regulace je vlastně naprostá novinka, kterou plán přináší do toho plánování Prahy. A my se dneska podíváme na to, jak, jak s tím ten plán pracuje, jak se s tím pracovalo dřív, co nám to přináší. A vy budete mít hlavně možnost se zeptat. Můžete se ptát pomocí ruky, kterou zvednete na hlavu, dostanete mikrofon a pokud nás sledujete na dálku, tak pomocí slide.com, kde zadáte hashtag kempuj Online a dostanete se tady ke mně do tabletu a já budu moc potom ten váš dotaz položit našim hostům. Úplně na úvod bych poprosil teďka ještě video úvodní z naší informační kampaně. Dobrý den, jak vám mohu pomoci? Dobrý den. Já chci nahlásit zločin. Někdo mi tady krade Rava Prahy. Aha, a prosím vás, odkud vám ho odnášejí? No přece od kulaťáků. Tak to se nebojte, to se brzo srovná. Tam se teď staví bytový dům a až ho dostaví, tak vám váš výhled zase vrátí. Dobře, ale jestli to nebude rychle dostavěný, tak já ještě zavolám, jo? Tak jestli to bude rychle postavený, to já vám slíbit nemůžu. Ale panorama se vám vrátí. Díky jasně dané výšce domů o své výhledy nepřijdete. nás jste poznali, že to bylo natáčeno u nás na střeše. Ten herec se tedy dovolal panu plánovi, což je tedy postava, která uklidňuje všechny ty tazatelé a veřejnost v rámci těch videí a vysvětluje tedy, jak to skutečně s plánem bude. To je důvod těch přednášek, to je důvod té kampaně i toho, proč tady máme ten plán vystavený. Ale pokud jste se s tím plánem doteď nesetkali, což je úplně možné, a na poslední chvíli vás bouchnou saze, budete se chtít zítra sem probít do kempu a podat připomínku, což samozřejmě můžete. Na webu metropolitníplán.praha.eu najdete opravdu jednoduchý návod a taky aplikaci, kde to můžete udělat. Takže pokud byste se rozhodli, že budete připomínkovat třeba zahrádkovou osadu u vaší babičky, můžete, je to velice jednoduché, zvládnete to sami, případně to můžete vyplnit za ní. Pokud jste se tady s plánem doteď neseznámili, jste tady poprvé, tak máme na těchto přednáškách i instruktážní video, které vám představí, jak s plánem pracovat, jak ho číst. Takže já teď poprosím do o to video a pak už bude dnešní prezentace a diskuze, takže poprosím. Nový územní plán pro Prahu, metropolitní plán, se skládá z textové a grafické části. Textová část obsahuje v úvodu takzvanou koncepci, která má za úkol popsat proč a jak jsou všechny ostatní vrstvy vymezeny. Popis všech závazných regulativů včetně podrobného popisu systémů dopravní a technické infrastruktury. Co a kde přesně metropolitní plán navrhuje, je vidět v grafické části, která má čtyři závazné výkresy. Výkres Z01 zobrazuje základní členění území, prvky požadované stavebním zákonem. Hlavní výkres struktury Z02 vymezuje veškeré plochy pro regulaci zástavby i využití nestavebních a nezastavitelných ploch. Hlavní výkres infrastruktury Z03 doplňuje hlavní výkres struktury o vymezení stávajících systémů dopravní a technické infrastruktury. A nakonec výkres Z04 přehledně zobrazuje veřejně prospěšné stavby a veřejně prospěšná opatření, která vychází z předchozích výkresů. Grafická část metropolitního plánu je zpracována v měřítku 1 k 10 tisícům, popisujícím zástavbu jako celek. To znamená, že se nemůže věnovat jednotlivým objektům ani detailům domů, ale definuje souhrná pravidla. Hlavní výkres vypadá vzhledově jako běžná orientační mapa města. Šedě jsou zobrazeny ulice a náměstí, tedy uliční prostranství, která vymezují stavební a nestavební bloky. Z těch se skládají parky a jsou zobrazeny zeleně. Stavební bloky zůstávají bílé. Tam, kde je bílá barva, se zpravidla může stavět a kde je barva jiná, se až na výjimky stavět nesmí. Parky, ulice a náměstí jsou rozlišeny podle hierarchického významu. Najděte si svůj dům, kde bydlíte, nebo čtvrť, kterou znáte, a můžete začít zkoumat, co se v okolí může a nemůže dít v souladu s metropolitním plánem. Regulativy, neboli jak a co se smí stavět, zobrazuje metropolitní plán v grafické části ve vrstvách, což umožňuje digitální zpracování metropolitního plánu. Vrstvy jsou zobrazeny přes sebe a je možné je posuzovat souhrně. Nejdůležitější vrstvou, která vychází ze základní koncepce, je hranice města. Úkolem metropolitního plánu je určit, kde přesně město začíná a kde končí, a stanovit hranici města pro následující desetiletí. Hranice zastavitelného území je vymezena silnou černou čarou, která odděluje město od otevřené krajiny. Uvnitř této hranice se metropolitní plán snaží stabilizovat charakter stávající zástavby a vymezuje nové plochy a pravidla na základě pražských stavebních předpisů. Vně této hranice definuje pravidla pro nezastavitelné území otevřené krajiny, aby byla posilována její ekologická stabilita směrem k větší udržitelnosti. Další vrstvou jsou lokality, základní jednotky plánu. Lokalita je sousedství jedno území se shodným charakterem, pro které jsou individuálně stanoveny regulativy. Každá lokalita má svůj název, číslo, kód a popis cílového charakteru. Na webových stránkách metropolitního plánu je možné si stáhnout krycí list pro každou lokalitu, což je dokument na formátu A4, který souhrně popisuje, co se v lokalitě všechno smí a nesmí. Všechny lokality mají ve svém kódu označeny čtyři základní vlastnosti. Například lokalita Hans-Paulka. První vlastností je zastavitelnost. Z označuje, že Hans-Paulka je na úrovni lokalit zastavitelná, tedy leží uvnitř hranice města a je určená převážně pro zástavbu. 06 je typ struktury. V tomto případě struktura zahradního města. Prostředí utvářené rodinnými domy v zahradách i nová zástavba musí respektovat tento charakter. O označuje obytné využití. Jedná se o smíšené obytné prostředí. S znamená, že se jedná o stabilizovanou lokalitu. Všechny plochy ve výkrese, které nemají překryvnou šrafu, jsou stabilizované a utvářejí stabilizované území. V těchto plochách je nutné respektovat již existující zástavbu a využití. Plochy, které jsou šrafované výraznou vodorovnou nebo svislou šrafou, jsou území, která se mají změnit, a jejich současný charakter není nutné zcela respektovat. To jsou rozvojové plochy, nové zastavitelné plochy, kde se město rozšiřuje, nebo transformační plochy, plochy přestavby, například brownfieldy. Šrafy mají různé barvy podle využití, podobně jako lokality. Modrá je produkční využití, například výroba nebo skladování. Červená je obytné využití, smíšené obytné město. Žlutá je rekreační využití, například plochy pro sportoviště nebo parky. Další důležitou vrstvou je výšková regulace. Metropolitní plán reguluje výšky pro všechny stavební bloky ve městě. Výšková regulace je stanovená pomocí čtvercových ploch 100x100 100 metrů. Číslo v každém čtverci je označení rozmezí podlažnosti, které je přesně popsané v textové části, včetně všech pravidel, výjimek a doplnění, aby byl výklad pro konkrétní záměr nebo pozemek jednoznačný. Pokud je v ploše výškové regulace číslo 6, není to tak, že se tam automaticky smí postavit šest podlaží, ale 4 až 6 s přihlédnutím k okolí. Pokud je číslo černé, jedná se o stabilizovanou výšku, pokud je číslo modré, jde o nově navrženou výšku. Ojediněle najdete v plánu také hladinu věží, která umožní doplnit zástavbu vyššími věžemi. Důležitou vrstvou plánu je také infrastruktura, která zajišťuje obsluhu města. Patří do ní krajiná infrastruktura, dopravní infrastruktura, technická infrastruktura a veřejná vybavenost. Infrastruktuře se věnuje primárně hlavní výkres infrastruktury Z03, ale propisuje se i do hlavního výkresu struktury Z02 ve formě šedé jemné šrafy. Tyto plochy a koridory jsou územím rezervovaným pro umístění stavby vyznačené mapovou značkou. Součástí infrastruktury je i veřejná vybavenost. Metropolitní plán vymezuje stávající i navrženou občanskou a rekreační vybavenost a na sídlištích i komerční vybavenost, například sídlištní obchodní centra. Ve výkresech je stávající veřejná vybavenost zobrazena jako oranžové nebo žluté puntíky, které mohou mít přímo vymezenou i vlastní plochu. Dále je plošně vymezena s případnými dalšími požadavky na transformačních a rozvojových plochách. Nicméně platí, že ve smíšeném městském prostředí je možné umistovat nové školy, hřiště a podobně v podstatě kdekoliv bez omezení. Tak to byl tedy, nebo je, metropolitní plán, doporučuji ho porovnat s tím současným územním plánem. Uvidíte, že ten náš skutečně vypadá už jako město, jako mapa, dá se v něm celkem dobře orientovat oproti tomu minulému. A teď už přejdeme tady k obsahu dnešního večera. Já jsem poprosím Jirku Dejla z kanceláře metropolitního plánování, který s vámi trávil spoustu času na veřejném projednání. O Jirko. A vítám mezi námi taky Petra Hlaváčka, prvního náměstka primátora, který se potom bude účastnit diskuze. Dobrý den, pane Hlaváčka. Hlaváčku. Dobrý den, já jsem architekt z kanceláře metropolitního plánu a, a mám pro vás kratonkou prezentaci, protože dneska máme skvělý hosty. A, a zároveň se nacházíme úplně na konci veřejného projednání a určitě všichni už máte informaci o metropolitním plánu strašně moc. A, Tahle ta diskuze je pátá v řadě. Bavili jsme se o bydlení, o veřejné vybavenosti, o klimatické změně, o veřejných prostranstvích a dneska o prostředí a charakteru území. Připomínám formálně, že proběhly dvě veřejná projednání 35. a 23. 6. To znamená, každý může podat připomínku do 30. 6. To je zítra. Takže ještě, když vás během debaty něco napadne, co byste rádi připomínkovali, tak to můžete udělat. Jde to z domova pomocí portálu Pražana. Ale kdybyste s tím chtěli pomoct, tak do zítřka je tady služba přímo v kempu. To, co je podle nás hlavní vlastnost metropolitního plánu, hlavní nová vlastnost metropolitního plánu, kterou přináší, je regulace charakteru území. Každý územní plán říká, co se na všech pozemcích ve městě smí a nesmí, ale my navíc regulujeme ještě specifické hodnoty území. Do je definice z pražských stavebních předpisů, co to ten charakter území je. Je to strašně kostrbatá a dlouhá definice, ale myslím si, že když si ji přečtete, tak stejně víte, o co se jedná. A on to vlastně ví každý od začátku. Je to prostě to prostředí okolo nás a každý si to svoje okolí chceme uchránit tak, jak ho známe. Proto, aby ten charakter metropolitní plán definoval, ve stabilizovaných území chránil a v místech přestavby a v místech, kde vznikne nové město, ho nově definoval. Jsou vymezeny lokality. Vy jste to už viděli v tom úvodním videu, co to lokalita je. Je to sousedství, řekněme, jedno místo, které je definované tím, že právě má stejný charakter. Takže vinohrady, když vidíte vinohrady, tak každý ví, že je na vinohradech a že se zástavba, ale i stavby v parcích, parky, veřejné prostranství má chovat tak jako na vinohradech. Každá lokalita má čtyři základní vlastnosti, už to nebudu opakovat. Spíš vám ukážu, že ten nástroj lokalit lze používat i mnoha dalšími způsoby, než jenom při tom samotném územním plánování a umisťování staveb. Protože to, jestli nějaký konkrétní záměr zapadá do té konkrétní lokality, tak tomu se teď věnujeme s mými kolegy a s vámi všemi dva měsíce projednání. Ale my si myslíme, že metropolitní plán je dobrým nástrojem i do budoucna, protože tím, že vymezuje ty, schodný, ty území se shodným charakterem, tak je možné ho používat pro podrobnější dokumentaci, pro různé strategické dokumenty, analýzy a tak dále. Takže například tohle jsou všechny lokality, které jsou vymezeny jako sídliště. Lokality sídliš v Praze, vidíte, že jsou poměrně daleko od centra některé a vytváří prstenec, to je to, kam se ta Praha rozrostla během 60., 70., 80. let. A ty lokality jsou podobné a metropolitní plán jim stanovuje individuální charakter, ale zároveň některé shodné parametry, jako například parkové volné zástavby, který je nezastavitelný, Není určen pro, pro umisťování budov a je mezi těmi domy ta zeleň sídlištní. Tohle jsou vesnice v Praze. Lokality s vesnickou strukturou. Protože, jak zaznívá už několik let na každé druhé prezentaci na Institutu plánování rozvoje, Praha je z většiny dvoupodlažní. Psahuje tím, jak se rozrostla do té velké Prahy mnoho historických sídel, a do, která si dodnes uchovávají ten svůj specifický charakter. Proto pro všechny podobné lokality, jako je například Troja, Lochkov, Nebušice, vymezuje pravidla, aby ten charakter zůstal zachovaný. Tohle jsou například lokality vymezené specificky pro zahrádkové osady. A to je něco, co nenajdete v regulativě územního plánu, ale my, my, používáme ty ostatní regulativy tak, abychom ty zahrádkové osady ochránili. Zahrádkových osad je strašně moc, ale tohle to jsou ty největší, které jsou tak významné, že utvářejí svoji vlastní lokalitu. Například pod Korábem nebo na Balkáně. Tohle jsou lokality, které, pro které metropolitní plán předpokládá zpracování podrobnějších územních plánů části Prahy. To je možné dělat i pro mnoho dalších, ale myslíme si, že u těchto lokalit by to stálo za to udělat přednostně. Jsou to nejenom některé parkové lokality, Motolský háj, Motolská skládka, nějaké transformační lokality, nákladové nádraží Žižkov, ale i lokality pod památkovou ochranou, památkové zóny, Karlín, Malá strana. Malá strana je součást rezervace. Toto, co ukazuju, tak jsou lokality se strukturou areálu vybavenosti. To jsou takové lokality, ve kterých je přípustné umisťovat jenom vybavenost anebo s ní související uh, využití. Například kampusy vysokých škol, velké nemocnice, ale i lokality pro veliká obchodní centra. Metropole Zlíčín. Příklady, nemocnice Bohnice, Ústavy akademie věd, Pražská technika. Tady ukazují lokality transformační, významné transformační přestavbové plochy, pro které Metropolitní plán stanovuje další pravidla, a zase pro které je vhodné zpracovat nějakou podrobnější dokumentaci nebo jinou dohodu v území. Nová harfa, bubny. A toto jsou podobné lokality, lokality rozvojové pro které platí to samé, akorát, že jsou to, je to zástava na zelené louce. Ty pověsné greenfieldy. Západní město nebo letňany. Lokality letišť. Máme čtyři letiště v Praze a všechny jsou vymezeny jako samostatná lokalita se specifickým charakterem. A letiště Václava Havla Praha, letiště Kbely, Točná a Letňany. Lokality Vltavy. Specificky navržené lokality pro ochranu toho nejdůležitějšího kompozičního prvku Prahy, Prahy pro Vltavu. Toto je lokalita Vltava 2, která se rozlehá od Výtoňského mostu, centrem města až po Štvanici a má zase definovaný specifický charakter. A mimochodem, omlouvám se za tu odbočku, ale jedna z vlastností metropolitního plánu je, že navrhuje koridory pro nové mosty a propojení a lávky nejenom přes Vltavu, ale ostatní, uh, ostatní potoky, například i pro uh, rozšíření Výtoňského železničního mostu, případně uh, Karlínský most, Dvorecký most a tak dále. Tohle jsou lokality, pro které metropolitní plán vymezuje tzv. hladinu věží. Oslí můstek k tomu druhému tématu dnešního večera, k výškové regulaci. Myslíme si, že i vyšší domy k Praze patří, patří k výškové regulace ke komponování města a mají být umístěny v nějakých významných budoucích centrech. Nejedná se vždy o transformační území, ale i o některé stabilizované části města, které je vhodné doplňovat novou kompozicí. A ta výšková regulace podobně jako lokality, přestože se posouváme o měřítko níž, tak definuje která území je vhodná zachovat, potvrdit, potvrdit tu stávající výšku, a kde naopak by se Praha mohla rozvíjet a mohla by se obohatit o novou vrstvu budov, kde je to potřeba a kde je potřeba, kam je potřeba směřovat intenzitu. Myslím si, že i v tom úvodním videu jste viděli ty nástroje, takže jenom stručně. Ta výšková regulace byla samozřejmě velmi kontroverzní kontroverzním částí návrhu od začátku okolo se proběhlo bouřové projednávání hlavně s památkou péčí s ministerstvem kultury. Pro představu, toto jsou všechny plochy, které se změnily na základě vstupu ministerstva kultury, ne všechny se snižovaly, některé se zvyšovaly opačně. A výšková regulace je nastavena pomocí tzv. rozmezí podlažnosti. Když si v tom výkrese přečtete číslo, tak to ještě neznamená, že je tam povolené postavit tolik patér, závisí to samozřejmě na mnoha dalších parametrech ale to základní číslo znamená rozmezí. Takže když je tam 15, tak je to 10 až 15. A musím přihlížet k okolí. Když se nacházím v transformačních plochách, tak k okolí přihlížet nemusím, protože ten charakter zcela nově vytvářím. Metropolitní plán samozřejmě obsahuje velmi podrobná pravidla, co se děje na rozhraní čtverců, tak, aby ta nová zástava se nestavila v té geometrickém mří, se těch čtverců, tu abstraktní sítě nutné přepočítat do území. Na to tam jsou pravidla. Pravidla pro rozhraní, pravidla pro přesahy mezi čtverci, pravidla, pravidla pro nějaké výjimečné navyšování v kompozičně důležitých místech na křížení os a podobně. No a na těch nejdůležitějších místech, jak už jsem zmiňoval, je vymezena hladina věží. To jsou ty čtverce na vršku obrázku, kde ta základní hladina 8, to znamená 6 až 8, je doplněná možností část zástavby postavit vyšší, postavit dominanty, až 18, 15, 21 pater, podle toho, jak jde. A velmi důležitou částí metropolitního plánu, která ale málo kdy bývá předmětem projednávání a většina lidí na ní zapomíná, je posuzování viditelnosti, posuzování obrazu města protože výšková regulace je důležitá, podle nás je zcela zásadní stanovit transparentně, jak vysoké ty domy v sousedství budou v lokalitách, ale je potřeba to vnímat 3D a vnímat ten obraz Prahy na panoramatech, takže věže podle hladiny věže se posuzují vždycky, všude, na všech panoramatech, ukážu na kterých, Vyšší domy vně toho obrazce, který vidíte, toho nafouknutého trouhelníku, se posuzují na vybraných dálkových pohledech a uvnitř toho nafouknutého trouhelníku se posuzují vlastně úplně všechny stavby a to specificky se vztahem k památkové rezervaci. Metropodní má obsahuje jednak takovéhle regulační výkresy, které zobrazují všechna ta místa s nějakým potenciálem, tak, jak se promítají do, do panorama, do, do budoucího obrazu města, ale zároveň obsahuje i sadu fotografií, portrétů, do kterých předpokládáme, že ty posuzované záměry budou zakreslovány. Ty jsou adjustované, jsou foceny Ester Havlovou, profesionální fotografkou, a myslím si, že jsou moc pěkný a doporučuji si to projistovat jenom kvůli tomu, abyste viděli, jak aktuálně Praha vypadá. Příkladem například fotka z Výtoňského mostu směrem k centru města. To znamená, zde se plánuje nový hotel a měl by být, pokud by byl povolován podle metropolitního plánu by prověřen na fotografii zákresem do konkrétně této fotografie. Ty lokality, které jsou vlastně individuální a jsou vymezeny tak, abychom město regulovali různorodě, individuálně, se vztahem k tomu konkrétnímu místu, mají krycí listy, soubory ve formátu PDF, který si každý může stáhnout, vytisknout a nemusí mít to obrovský paré, který je vystavený vedle v Bílém sále. Ale stačí mu si, si vytisknout pro to své sousedství um, krátký dokument na formátu A4, obsahují i hlavní výkres. Tak ty, kromě toho, že, um, kromě toho, že v těch krycích listech jsou zopakované všechny regulativy, ty čtyři vlast základní vlastnosti, tak je tam ještě popis, konkrétní text, individuální pro každou tu jednu lokalitu, jmenuje se Cílový charakter lokality, a to, co je tam napsané, je taky povinný dodržet. Veškeré změny v území, v lokalitě 72 Smíchovské nádraží jsou povinny dodržet cílový charakter lokality, je napsaný zde. Tyhle ty texty je možný připomínkovat, individualizovat, dál rozvíjet, rozvíjet v podrobnějších dokumentacích, ve strategických dokumentech a analýzách. Kromě toho obecného popisu pro celou lokalitu ještě lze stanovit individuální regulativ pro každý jeden prvek, například pro prvek dopravní infrastruktury, Probíhá limit skrz nějakou lokalitu městský okruh. Můžu napsat, že městský okruh v této lokalitě se má takto konkrétně chovat. Individuální regulativ. No a každý krycí list je ještě doplněn druhým dokumentem, krycím listem o důvodnění, kde ty vlastnosti a ten popis, který je stanoven, jsou zdůvodněny. A většinou je tam ještě určitý kompoziční a historický popis, odůvodnění, proč je ta lokalita specifická. A můžete tam najít skvělou věc, odůvodnění záboru Zemědělského půdního fondu, což vám všem doporučuju, protože je to jedna z nejdiskutovanějších věcí v územním rozvoji města. A my, když chceme vymezit novou plochu pro bydlení na poli, tak zcela nejdůležitější je momentálně posuzovat a porovnávat veřejné zájmy na bydlení s veřejným zájmem záboru Zemědělského půdního fondu. Pro představu, těch lokalit je 734 celkově, velký objem, ale když se díváte skrz ten krycí na tu jednu konkrétní lokalitu, tak, tak ten celek nemusíte nutně vnímat. A z toho 565 je zastavitelných, 64 nestavebních pro parky a 105 nezastavitelných v otevřené krajině. Asi zajímavá informace že 630, to znamená velká většina, je stabilizovaných a lokality pro nové čtvrti, těch 68 transformačních, těch brownfieldů, a 32 rozvojových, greenfieldů. Když se podíváme, kde teda metropolitní plán staví, kde je ta největší intenzita, nová subcentra, tak si můžete všimnout, že to je na páteřních trasách kolejové dopravy, kapacitní kolejové dopravy v souladu s plánem mobility a jinými strategickými dokumenty. A myslím, že by bylo fajn teďka tu debatu výst o tom, jestli je to správně a kam teda směřovat budoucí rozvoj města, kam směřovat vyšší domy, kde naopak pečovat o ten existující charakter. Děkuju. Tak já moc krát děkuji, rovnou tě pozvu do panelu, aby si se posadil k nám, pozvu taky pana Hlaváčka, prvního náměstka primátora. Jsem rád, že jste dnes přišel. Poprosím taky pana architekta Jakuba Fischera za Aulik Fischer Architekti. Dobrý den, vítám vás v diskuzi. A musím omluvit Richarda Bígla za klub za starou Prahu, který bohužel se nemůže zúčastnit, takže mě to mrzí, ale budu se snažit být tady za něj a budu do vás trošku šťourat. Tak doufám, že a, je to to. pan Bígl je o něco větší než já. Tak já se budu tady na vás brsit. Tak a nejprve. Pardon, jsem ještě nestal. Uh, Děkuji moc. Uh, koukal jsem, že uh, už máme nějaký první dotaz, uh, takže určitě využijte slide.com. Já sedím tady trošku takhle moc kvády, zády, pardon. Uh, využijte slide.com, uh, abyste mohli uh, položit případně nějaký dotaz a zároveň uh, tady prostě zvedněte ruku, pokud nějaký dotaz mít budete. Uh, budeme samozřejmě velice rádi, protože proto tady jsme my jsme teďka, já navážu na ten jeden dotaz, teď jsme to tady viděli v té prezentaci, Aneta se ptá na, na to, proč musí být, že metropolitní plán dělá z Prahy stavební a dopravní džungly, proč musí být širší centrum zabetonované a musí se stávat tepelným ostrovem, zda to diktují developeři, zdravý rozum to nevymyslí. A my jsme viděli, že z těch přes 700 lokalit je 32 tady rozvojových, tam se objevují nové stavební lokality. A 68 jich bylo transformačních, tak jenom jestli můžeme nějak zareagovat, proč se tedy v tom centru nebo v tom širším centru staví na těch brownfieldech, Zda to můžeme nějak zahrnout, protože to je jeden z těch principů toho plánu. My jsme to tam i zmiňovali, tak jestli to můžete okomentovat, pánové. Já můžu začít, teď jsem mluvil, tak pardon. No, já myslím, že to, je otázka, která se týká toho pověstného zahušťování města, zahušťování zástavby. Já si myslím, že ve, svých důsledcích zastování Brownfieldu a využívání toho už obslouženého území blízko centra naopak pomůže v tom globálním městu. A to jednak protože je to levnější a vytváří to dostupnější město, město krátkých vzdáleností a i vlastně v součtu město ekologičtější. A to, jestli v centru bude a nebude a v případě jaký heat island, jaká tam bude teplota, tak to je způsobeno mnoha dalšími faktory a to třeba i konkrétním, konkrétním technickým řešením těch jednotlivých budov. A myslím si, že jako institut se snažíme i v tomhle tom pracovat a, a podporovat nějaký klimaticky příznivější řešení. Dobře. Já jsem možná rád, že Jirka řekl to slovo zahušťování, protože já už od včerejška nepoužívám. Jo? Jsem nespal kvůli něčemu jinému a, a vlastně došlo mně, že ta fáze, kterou teď prožíváme, je doplňování. Možná, že jednou bude zahušťování, to nedovedu vyloučit, k se možná můžeme dostat trošku později v debatě, jaký jsou další nástroje. Vlastně pracovat s tím urbanizačním tlakem, a co, jaké jsou další možnosti, to možná, když potom připomeneš, když nebudou otázky, tak se k tomu můžeme vrátit, že těch nástrojů je víc, a co prožíváme teď, je doplňování, a je to zcela v souladu vlastně s principy udržitelnosti, tak, jak je aplikují ty úspěšné západoevropské města, jo? včetně Víděně, která je na východ. Jo? A a vychází to z toho, co říkal Jiří, je tam z pravidla dopravní infrastruktura, je tam z pravidla nějaká technická infrastruktura a stav těch území není nějak, že by to většinová společnost akceptovala jako, vý, jako výhodný to nechat, jak to je. A Možná ještě k nějak těm datům, protože si myslím, že trendem je jako pracovat na základě dat a tak i pracuje metropolitní plán, že nejdřív dělal spoustu analýz, ať to byly zahrádkářské kolonie, v hustoty, velikost bloků, je zatím jako obrovské množství práce, tak do města ať chceme nebo nechceme, přichází 10 až 15 tisíc obyvatel, nevíme úplně přesně, protože ty technologie vlastně selhávají toho v znalosti o tom území. Děje se tak v celé Evropě. Má to výhody, má to nevýhody. Výhody to má v tom, že to je vlastně dáně za úspěch těch měst, které nabízejí nějakou společenskou, kulturní pracovní příležitosti, školství a podobně. A samozřejmě toto město zatěžuje. Ale většina teoretiků dochází k tomu, že je lepší, když se to odehrává v tom městě. Nedávno tady byl třeba Carlos Morena z Paříže, což je relativně malé město v porovnání s ostatníma, má zhruba 2, ,2 miliony 2 obyvatel a má v tom území, který je vymezený zhruba periferikem v, v hustotu něco kolem 220 obyvatel na hektar a on hovoří o tom 15-minutovém městě jako určitém ekologickém trendu. Jo? A, a my vlastně, když se díváme na data z Eurostatu, tak vidíme, že je předpoklad, že zhruba do roku 2050, protože dál nevidí ani generální Eurostat, Tady přiběde ještě další a další desítky tisíc lidí. A to nepočítají ty data, které máme třeba s imigrační vlnou. Jo? Čili z, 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 z procesy urbanizace neumí demokratická společnost pracovat než nějakou moderací, a v, v, v politika města a jejich organizací je hledání nějakých smyslplných řešení, aby se to dalo zvládnout. Děkuji. A pan Fischer, jak se na to dí... Děkuji, Já bych možná ještě něco dodal. Já jsem se to dotknul hodně okrajově v té prezentaci, ale my si myslíme, že je hodně zásadní chránit otevřenou krajinu, stanovit hranici městů, a ta hranice je k diskuzi. K tomu prostě musíme se zamyslet nad tím, kolik chceme stavět, jak chceme moc rozšiřovat ta jednotná samotná sídla, ty bývalé vesnice. Ale otevřená krajina je fenomén a z toho, jak se dneska posuzuje zákonným způsobem územní plán, jednoznačně vyplývá, že ten nejchráněnější veřejný zájem státní zprávou je právě ochrana zemědělského půdního fondu. Takže ono to a to je jako nedílná součást té debaty. My si můžeme říkat tisíckrát, že zastavíme všechny pole okolo Prahy a na nějaký krásný nový čtvrti. Já si myslím, že by to byla chyba, ale to může být výsledek diskuze. Ale stejně to narazí v tom procesu schvalování jednotlivých ploch, protože prostě ze zákona ta zemědělská půda má vysokou hodnotu. Podobně například lesy. Dobře. Já si myslím, že to je vlastně správně. Děkuji. Pan Fischer, přejdeme už k tomu tématu tady těch výškových hladin a podobně, protože mě zajímá, jako člověk z praxe nám můžete na to zareagovat, co to pro vás vlastně znamená v případě třeba některých realizací, které teď řešíte. Dotýká se jich třeba to, že už byste mohli posuzovat podle, no, mohli by být posuzovány podle metropolitního plánu. Co to pro architekta znamená opravdu reálně, že najednou bude nad tou Prahou rozeseta ta 100-metrová síť, která určuje tu výškovou hladinu? Je to něco nového, nebo už v rámci třeba pražských stavebních předpisů vlastně ta výška nějakým způsobem regulována byla v té doteď stabilizované zástavbě? Haló? Uh, no, znamená to pro nás, že z mýho pohledu, teda jako subjektivně, že budeme mít konečně nějaký pravidla. No, mně se ty pravidla někde nemusí líbit, něco jsme i připomínkovali. Ale jsem rád, že ty pravidla budou a do budoucna bude jasný, jak se chovat. Což byť stavební předpisy nějak už se snažili určit společně s územně analytickými podkladama, tak v podstatě ten platný územní plán tohle neřešil. A to si myslím, že byla jedna z největších chyb, nebo je jedna z největších chyb toho stávajícího plánu, že tu... Podlažnost vlastně nedefinuje, on řeší jenom tou přímou úměrou k ploše té zástavby podle toho daného koeficientu. A jestli se můžu zeptat, v jaké oblasti jste jakoby do čeho spadá ten problém, který si myslíte, že třeba bylo potřeba upřesnit. Nemusíte přímo říkat, o co se jedná, ale co si myslíte, že třeba bylo potřeba dopracovat? Já si nemyslím, že je potřeba něco dopracovat, možná je to i nějaký náš subjektivní názor, který souvisí s tím, že třeba na to místo něco, něco kreslíme a kreslíme to tam podle dnešních pravidel a podle, podle nějakého úsudku, který teda ty dnešní pravidla právě umožňují, což je vlastně to nepříjemné, že ten úsudek může být skutečně náš subjektivní. Takže já nechci asi říkat konkrétní věci, ani to není, není podstatný. A i když se té připomínce nevyhoví, tak jako ve, ve smyslu toho celku je mi to vlastně jedno, protože vítám to, že od teď nebo od momentu, kdy ten plán bude platit, tak budu vědět, jak se chovat, protože nás se na to často ptají i klienti, jako třeba vysvětlit klientovi ze zahraničí, jako že kolik pater tam může být? A já říkám, no nevím, no tak 12. Tak zajdu na IPR, tam o tom pohovoříme a říkají, no počkej, tak snad jako, na to jsou nějaký pravidla, ne? A vy se vlastně stydíte a říkáte, no nejsou. Jo? takže já budu šťastný, že, že, budou a to, že s nima nesouhlasím někde, je úplně jedno. Důležité je, aby byly a aby se o nich pak dál diskutovalo. A třeba se to i revidovalo po nějaké zkušenosti, to je přece normální, to je vývoj. Já se nebudu asi ptát na to, jak to vypadalo v roce 2018 s těmi připomínkami, ale spíš z praxe mě zajímá právě z té reality IPRU a magistrátu. Zda víte o tom, že když se teda rozprostřela ta síť 100x100 metrů, zda tam byly už nějaké projekty developerské, které ji výrazně třeba převyšovaly a stalo se, že tedy se muselo začít upravovat, upravovat, jak ten projekt bude vypadat, nebo začali uvažovat o tom, že budou muset třeba vypadat jinak, pokud ještě nebyli v té fázi, kdy už by měli třeba třeba změnu územního plánu a podobně, protože samozřejmě ty developerské projekty se řeší dlouhé roky v Praze. Tak víte o nějakém případu, kdy to mohlo nějakým způsobem výrazně změnit záměr někoho? Takhle, já možná popíšu, protože bych zkusil, teda to, co tady měl Richard Beagle, který se bohužel omluvil, co měl zastávat, tak to zkusím. Vlastně odpovědět i na ty témata, třeba ty památkové rezervace, který pracovně říkáme Afrika. Když se podíváte na, ten, na tu mapu, tak pochopíte, proč. A, a, a zkusím popsat, a Jiří mě s dovolením, když tak doplní, když se dělal ten první, nebo ten návrh pro společné jednání, tak byla celkem aktuální kauza domů, které navrhoval Investor Central Group a, a, a projektoval Josef Pleskot. Jo? A to je prostor mezi Českou televizí a takzvaným Pentagonem. Jo? A já teď, v, v, Jiří mě to připomíná, že má významně mladší mozek, myslím, že ty věže měly původně výšku něco jako 70 metrů a potom po nějaké korekci měly něco jako 64. Jo? A bylo to v době, kdy jsme měli ten stávající územní plán, který do jisté míry reguluje to území, ale reguluje pouze tím koeficientem. Jo? A ten koeficient, když to uděláš na menší zastavěný ploše, tak to zkrátka můžeš mít vyšší. A když to máš jako placatý, tak tam toho můžeš mít víc. Čili to je tak trošku regulace na nic, protože je to nepředvídatelný pro ty lidi z okolí a je celkem pochopitelný, že ty lidi jsou z toho třeba jako přepadlí. A to se řešilo významným způsobem v, v rámci toho společného projednání, protože existoval dvojí názor na to, co je takzvaný Pentagon, který vystupoval v dopisech z UNESCO, a v jedna teorie říkala, že to je skutečně ten Pentagon toho nejbližšího území. Na které kdysi se nakresl docela jako slušnou urbanistickou studie Richard Mayer, což byl v době mých studií jeden z nejvýznamnějších jako architektů ze Spojených států. A druhá teorie říkala, že to je to širší území. Jo? A to se významným propsalo do vztahu Kunesku, to krátce popíšu, jak se to řešilo, a k projednání metropolitního plánu. A mezi tím ale existovalo stanovisko ministerstva kultury, které říkalo, že tyto vyšší domy ve výšce zhruba 64 metrů můžou být v tom prostoru mezi Českou televizí a tím vlastním Pentagonem. A my jsme vlastně s tímhle trošku nešťastným případem, protože kolem toho běhala různá korespondence, nejenom naše, ale různých dalších organizací pražských, vstoupili do projednání metropolitního plánu s ministerstvem kultury, které bylo velmi poctivé, trvalo skutečně dva roky a důsledně se probíralo úplně každý to území. a, a udělali jsme prostě dohodu, která vlastně respektovala ten právní stav v tom území. A řekli jsme, že v dalším v území ty vyšší domy být nemůžou a že můžou být pouze v tomhle prostoru. Proč, ten, proč to nemá stavební povolení, to netuším, nejsem poblíž toho projektu. A stejně se takto probraly vlastně všechny výšky na ministerstvu kultury, které do určité chvíle. Vlastně mělo pochybnosti, že ta výšková regulace je dobrá a v určitých chvíli pochopili, že je dobrá a že si ji můžeme dohodnout. Jo? A to chci teď říct hrozně důležitou věc, protože ten plán je nějaká dohoda v území, v čase a v prostoru. Jo? Je to nějaký prostor, kde máš nějakou dohodu. A to buď měníš novým plánem, novou dohodou, anebo změnami územního plánu. A my jenom říkáme, že ten dnešní plán je absolutně atrofovaný, že těch změn je strašně moc. Ve všech těch prezentacích máme, že je jedna změna každý den a že těch změn by mělo být míň a že by nějakou dobu měl ten plán vydržet v té své platnosti. A vrátím se k té rezervaci. My jsme v tom jednání a potom i v dopisech UNESCO dohodli s Ministerstvem kultury, že na ty na tu památkovou rezervaci a v zápětí potom na zóny uděláme studii, která vytipuje území, kde by byl dobrý regulační plán, protože většina toho území se vnímá jako stabilizovaný s tím charakterem, tak jak to popisují ty lokality a je dostatečnou regulací ten popis a ten strop, výškový strop. A ta práce teď probíhá chodí kolem toho všichni, co rozumí různě památkový práci. Já myslím, že ještě na podzim, jestli se nepletu, budou ty lokality, které by bylo dobrý, aby měli podrobnější regulační plán představeny. A tím by se ukončil pozitivně ten vztah k UNESCO, protože máme vlastně na celý území Prahy dohodnutou výškovou regulaci. Teď jsme tam například poslali Workshop Florence 21, dostali jsme děkovný pochválný dopis, jo. děkujeme, je to v pořádku, líbí se nám to. A, a, v, a mohlo by se v příštím volebním období udělat soutěž na zpracovatele těch regulačních plánů, který teď to nevím z hlavy, ale bude třeba pět. Mhm. Jo, na, na takový místa typu Klárov který třeba ty odborníci, já tam nechodím do té skupiny, nezasahuju do toho, ale shodli se na tom, že nejsou třeba z urbanistického hlediska dokončeny. To je ten parametr. Dobře, děkuji moc. Máte někdo dotaz? Chcete se někdo zeptat? Jo, prosím. Dobrý den. Jen, já mám možná takový hodně laický dotaz, jsem urbanista, jestli někdy uvažovalo, že uh, Praha bude další centrum. Mně připadá, jak mluvíte o, ty jako, uh, plány rozvoje nebo ty územní rozvoje, to jsou v těch stávající stále jako centru. Já třeba myslím na Istanbul, který vybudoval tu azijskou část, nebo v Paříži jsou, že občas tý, ten rozvoj se ubírá tím, že se vybude úplně mimo to město. Vy tady mluvíte, že jste teda tou zemědělskou půdou regulovaný, třeba na Černém mostě další centrum a ty staré zástavby, ty Prahy, se prostě nechá ten charakter, jestli se o tom uvažoval. Některé ty města se tím vydali. Pardon. Byla otázka. Jo jo, Vírka začne a já ho zase opravím. Jako Dob, dobře. Ale jenom v, chci úplně v, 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 jenom říct, protože to je důležitý, není to důležitý. Skutečně to, co se odehrává v té v takzvané v Paříži, to je pařížský region a administrativně ta Paříž je skutečně jenom ten střed. A třeba to, co je to Defence, to je úplně jiné město. Jo? Čili tam je větší porozumění tomu, že to je region, je tam větší kooperace, protože to vyžaduje strašně důležité infrastrukturální akce, ale ta slavná paní starostka velí jenom tomu vnitřku, kde je zhruba těch 2,2 milionů lidí. A tam vlastně to je celý jedno centrum. Jo? A Jirka se... No, o tom se uvažovalo mnohokrát. To jsou, jsou to spíš historické studie a spousta jich vzniklo za války. Jsou, je o tom spousta knih a různý, různým způsobem politicky zatížených. Uh, Hruškové knihy o tom 50. leta. Většinou se to směřovalo k tomu, že Praze se vybuduje alternativní centrum, například nakladně nějaký jako velký podobný místo. Ale vždycky se na to myslelo i při rozvoji sídlišť, při rozvoji linek metra. Uh, my to pojmenováváme v našich územní plánovacích dokumentacích Prahy, není to jenom územní plán, ale jsou to ještě Zurky, krajský územní plán, jako jedno centrum města a takzvaný subcentra, lokální centra. My to, co se stane nakladně, dneska moc neovlivníme, ale myslím, že by to ani už tolik nefungovalo, ty představy mírně utopistický utopistické, nějaký duopoly vybudování druhého moderního města. Oni totiž všichni chtějí, chtějí do té Prahy. Ta centrum funguje a bude fungovat dál jako magnet. Ta Praha bude mít jedno hlavní centrum, ať se budeme snažit sebe víc, ale právě podle nás, když zastavíme Brownfieldy po jeho okraji, na to centrum rozšíříme, tak malinko snížíme tlak v tom samotném středu, v té v historické rezervaci a umožníme jednak větší kapacitu toho samotného centra a postupný vybudování těch lokálních center. A to je. Jedna naše snaha, rozšiřovat centrum, to nám taky nařizují strategické dokumenty, já si to nevymýšlím teďka tady z hlavy. A, a potom druhá naše snaha je po, v rámci Prahy posilovat ty tzv. subcentra. Například stavět nad stanicema metra, využívat infrastrukturu. Pan Fischer, chtěl reagovat? Ale jestli vás správně chápu, tak mně by se vlastně tohle líbilo. Jo, já sám vlastně o tom přemýšlím, netroufnu si vůbec říct, jako kdyby takováhle věc měla stát. Myslím si, že by se o to musela vést dlouhá debata. Myslím si, že pan Grác to není. To už je pro mě taková jako proluka, kterou doufám někdo jednou trochu skoriguje. A pokud tady existuje nějaký civilizační projev, kde teda jako někdo chce něco spát nahoru, tak si myslím, že by bylo jako správně pro to vytipovat nějaký místo, vést o tom debatu a tam pak tu energii uvolnit, ale uvolnit ji opravdu třeba i tím způsobem, který je pro toto charakteristický, to znamená v podstatě to neregulovat a nechat to růst, jo. jako žampiony prostě. A, a to si myslím, že je možná škoda, jako schválně trošku provokuju teda, ale no to já vím, jako jste zvyklí na jiný tady jako, ale, ale... ale, myslím si, že jako nevím, jestli není škoda, že tahle debata neběžela. Jo? Jako dlouhodobě neběžela, nemyslím jako teď. Já se nechám vyprovovat snadno, pardon. Já to teď... To není jenom o městě, o Praze, to je jako širší otázka, celospolečenská, celost, celostátní a to, to, není jen tak, prostě, jak kdybychom to měli stavit mimo Prahu, tak už vůbec. Ale jedním z hlavních cílů státu Česka do, do budoucna je výstava vysokorychlostních tratí, jako rychlého ekologického způsobu dopravy, aby jsme se konečně napojili na, na, Evropu, kde už je to dlouhý roky běžný. A ty vysokorychlostní tratě extrémně zkrátějí dobu cestování. To znamená, najednou do Prahy bude jako mnohem blíž ze všech stran republiky a bude mnohem jednodušší určitou část energie decentralizovat a posilovat jiný krajské města a, a, nebo taky třeba bydlet v zahraničí už dokonce. To znamená, je klidně možný, že můžete prostě za, za pár let bydlet v Drážďanech a pracovat v Praze. A za určitých podmínek to, to možný je. Já jsem moc rád, že to říkal, že on ten konečně nás to začal bavit. Tady Jirka měl ty otázky, otázky takový jako slabý a pan kolega to docela jako hezky rozjel. A jenom připomenu, že ten svět toho urbanismu je hrozně zajímavý, protože ty myšlenky se jako opakují v určitých vlnách. Jo? A vždycky se to trošku jako odžije, něco se jako odehraje a některé věci se vrátí a některé věci se jako zapomenou. já chci jenom připomenout, teď nevím, jestli je to z hrůzových publikací nebo od pana v, v architekta v Novotného posedlí Prahou, který popisuje vlastně urbanismus v, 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 za komunismu vlastně velmi zajímavě. Ale tu, to, to téma, jako zvažovali v, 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 za normalizace i vlastně ty lidi v, v té totalitě. Jo? A teď prostě samozřejmě, já si taky myslím, totalita, jo, neměl jsem to rád, ale prostě tam samozřejmě byli taky lidi, kteří měli hlavu a jinak by nepostavili to, co postavili, nepostavili by metro a podobně. A oni uvažovali velmi podobně. A ta teorie o tom, že se nebudou stavět sídliště, protože ta společnost vlastně vyjedla ten bytový kapitál z té první republiky, moc nestavěla, ten bytový fond chátral, a bylo na jednoho obyvatele zhruba 9 metrů čtverečních a vlastně ten režim mu hrozila určitá jako spoura nebo růst jako společenské nespokojenosti a, a, on zvažoval, jak dál. A jedna z tezí bylo, že se budou posilovat ty města typu Mělník, Kladno a podobně. Jo? Ale oni neměli ten technický nástroj na to, ty vysokorychlostní tratě, o které jim mluví Jiří, který zajistí, že z hlavy v Praze budete za 30 minut. To je rychlejší než autem z Modřan, když je zácpa. Jo, 30 minut z hlavy a jste jako na hlaváku, když to v Modřanek tam můžete být třeba hodinu. A, v, a v rozhodli se pro ty sídliště. A to bylo úplně masivní, to bylo politické rozhodnutí, dělali se různé projekty, v, byl chytřejší než v ostatní, tak přesvědčil kapka, aby se udělalo metro, na to jeho západní město má to dodnes určitou kulturu. A vlastně v poměrně jako krátkém časovém úseku se zhruba 40 lidí nastěhovalo do těch sídlí. Významná část nebyla zvenku, byla tam samozřejmě i lidi zvenku, ale významná část byla z těch přeplněných bytů. My jsme ještě bydleli s babičkou, když jsem byl malý. Jo. V, a je to 40 obyvatel, nese to určitý jako by specifika a za tu dobu té normalizace se zvedlo z těch 9 metrů, možná to neříkám úplně přesně, na nějakých 19 nebo 21. Čili se zdvojnásobilo množství metrů čtvereční na jednoho obyvatele. Teď to nevím, z hlavy možná je něco jako 28, ale v těch výspělejch zemí, jako je Švýcarsko nebo Norsko, je třeba 42 metrů čtverečních na jednoho obyvatele. Jo, a to je potřeba si uvědomovat, že tohle všechno hraje nějakou roli. Pro mě, Jiří poslední, taky významným způsobem rostla automobilizace. Já si pamatuju ulice ještě úplně bez aut. Vedle byla nějaká ambasáda, tam stály dva sáby, který jsme obdivovali takový ty s tím kulatým zadkem. A jinak tam nebylo, vůbec žádný auto a lidi vlastně si navykli na ten životní styl, kdy opouští město. A to jsou významné změny, které do dneška vlastně nějakým způsobem ovlivňují naše životy a my o nich přemýšlíme, chceme je změnit, jsou o tom debaty, hádky, přijede ten Carlos Morén a říká 15 minut city a já říkám, já jsem v něm žil, jsem byl akorát malinký. Jo. No ale já si myslím, že z toho trochu utíkáte, jako nevím, ale he, ta mobilita daná tou dopravní infrastrukturou, ta samozřejmě je vítaná. Ale já si myslím, že my se nebavíme jenom o tom, řeknu, teda bytovým fondu nebo o tomhle, ale o tom, že právě vznikne nějaký centrum, který má nějakou energii, a to třeba i významnou ekonomickou energii, je to teda místo nějaký zaměstnanosti a to má teda nějakou intenzitu a něco to tomu městu dodává. A Takhle já jsem to chápal, jako teda v analogii na to Defanz a tak dále. Já neříkám, teď jenom jako beru to jako teoretickou debatu, já neříkám, že to tady chci a že přesně vím, kde to chci, ale schválně jako tím provokuju, protože ty města to mají a je otázka, jestli teda to Praha má mít, jestli to vůbec potřebuje a jestli by takováhle Energie nebyla zajímavá. Hmm. Já jsem rád, že vás to baví. A, a nemůžeme úplně utíct z té výškové hladiny. Proto mě zajímá jedna věc, protože ta výšková hladina tím, že bychom šli výš, mohli stavit vyšší budovy, udělali hustší město, to znamená, že dopravujeme větší počet lidí z jednoho místa, nebo žije na jednom místě, pracuje na jednom místě a tak dále. Když by se vytvářelo to nové centrum, bylo by tedy méně rozlehlé než třeba to současné. Byla by to šance. Když se podíváte na tu síť a na tu památkovou ochranu, kde není možné stavět ty výškové budovy, kde to naopak možné je, směrem, Když bychom utíkali z toho centra, kde je nějaké místo, kde by bylo možné postavit defense, kde by nám to dovolili, kdybychom za 30 let chtěli postavit nové centrum budoucnosti? Jo. Je tam nějaké Ale, místo? J Jilko, prosím tě, jenom abychom se vrátili a správně, Michal, někdo říkal, že z toho neutíkáme, a já, jak v, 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 v stádu, tak se mi strašně zlepšuje dlouhodobá paměť, tak já vám můžu popsat ty sáby, jak tam stály v té ulici. Ale to je hrozně důležité teď říct, že. My určitou tezi nebo nějaký návod máme. Tato doba se jeví, že je úplně bezduchá, není to tak. Je spoustu tady skvělých lidí, kteří furt něco vymýšle, je to velmi zábavný. V Praze můžeš každý večer někam jít. A my jsme tady měli s Adamem Scheinerem program, který ty si vzpomeneš, jak se jmenoval, a bylo to o tom metru E neboli o tom metru O. A to je vlastně další ten základ, Přesně tak. A to si, když, že když byste o tom měli zájem, tak si to puste, je to zábavný, přednášejí tam mladší kolegové, protože my jsme jako řekli, to město bude už těch mladých a nechali jsme jim to vysvětlovat. Oni měli velký potlesk, co jsem mi záviděl. A a to je vlastně jako ten první impuls, jo? protože ta Praha skutečně dlouhodobě bude město s jedním centrem, je skutečně v tomhle smyslu monocentrické. My v metropolitním plánu i v dalších strategických materiálech máme, že se mají rozšiřovat i subcentra, Palmovka, Nové dvory, Anděl, prostě některý už existují a vlastně se to, ale proto, aby se ta věc ideově zásadně změnila, je potřeba rozvíjet ty tangenciální vztahy. A ty tangenciální vztahy primárně nemusí být metro, což je poměrně drahá investice, ale může to být kombinace různých vlakových, tramvajových a dalších vlastně systémů, který vlastně změní ten radiální systém do nějakého jako tangenciálním a na něm můžou vznikat různé subcentra a nemusí to být vždycky bydlení, může to být třeba high-tech technologický centrum a tak dále, tak dále. A v té přednášce to vlastně ukazujeme, protože vlastně ukazujeme i tu stopu, jak se rozvíjí ta infrastruktura. To je hrozně zajímavý, protože v tomhle městě se za posledních 40 let stalo obrovské množství věcí a najednou si to uvědomíte. To je, to je taková urban legend založená trochu na pravdě jak vznikalo metro D, skrz celou historii, pokud mám taky vracet. <laughs> původně to měla být tangenciální linka. Jo, a to, teď to bychom mohli popisovat hodně dlouho, ale prostě to centrum ji přitáhlo. Se říká. Takže po mnoha variantách prostě nakonec vede do centra. Ta stopa, která se teďka staví, tak to není novinka, ta už je prostě dlouhý desítky let sledovaná, ale prostě to nevzniklo. Ale původně měla spojovat ty východní větve už stávajících linek a nepovedlo se to a znova prostě se ukázalo, že aby ta linka měla smysl za současný energie města, tak je nutný směřovat do centra. A analýzy dlouhodobí nám na IPRu vycházejí tak, že musí prostě směřovat do úplného centra, aby s ní jezdilo hodně lidí teď se staví, tak uvidíme, jak to bude fungovat, ale, ale prostě navržený jsou tangenciální tramvajové tratě, spousta dalších spojení, které by tohle přesně mohly dělat. A k těm výškám, aby jsme neutíkali z různých no, otázek, které tady Ono to souvisí všechno. My, já si myslím, že tomu to možná utíkáme a teď já mluvím, pardon, hrozně nudně a technicky, protože už jsem v tom teď ty dva měsíce ve vysvětlování, ale tak se za to omlouvám. Ale, ale my máme něco, čemu říkáme hybridní struktura. A to je, koncentrovaná zástavba, která umožňuje vyšší zastavění těch doma domama a zároveň je velmi často v ní ta hladina věží, ty vyšší budovy, protože to jsou přesně místa vytipované lokality nebo konkrétní plochy, kde si myslíme, se má směřovat energie, tady se má stavět trošku víc, protože tam například vznikne stanice metra D, trasy D. A to si myslím, že jako zásadní musí to, být, to to není jen tak, jako říct si prostě, Tady najednou uděláme vyšší domy a ono to začne fungovat samo. Je to hodně komplexní uvažování a my jsme se rozhodli, a na to se ptáme, jestli je to dobře, ale to je otázka do vzduchu, že to má být na těch linkách kolejové dopravy. že Máme ty subcentra po, uh, posilovat už tam, kde je ta stávající doprava, prostě využívat stávající infrastrukturu co možná nejvíc, dokomponovat sídliště, to je například Opatov, dlouhodobě sledovaný podobný centrum, mm. a nebo Letňany. Jo? Dlouho, dlouho, se hledá a vymýšlí, co tam vznikne. Tam máme obrovskou, obrovský pole, který je možný už dneska zastavit velmi intenzivně. A my přemýšlíme, jak trvá to hrozně dlouho. A, a, a no, a, a, tak dále. No, já jsem jenom zachytil to, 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 slovíčko nebo ten termín, který vím, že v tom plánu je a vždycky mě to trochu jako taky provokuje. se všem těmhle souhlas, ale ten termín věž, Jo. Já právě jako mě třeba do budoucna chybí debata, jako co to teda fakt je ta věž, co je to věž teda v podmínkách Prahy, protože samozřejmě něco jiného je asi věž v New roku, něco jiného tady. Ale někdy si nejsem jistý, jestli něco má 12 pater a mluví se o tom jako o věži, tak si říkám, jako jestli to není spíš tak... My jsme připraveni na toho Richarda Bíglada diskuze a ta, je to jenom pojemno. ano, je to, je to věž. Metropolitní plán stanovuje úplný strop pro budovy 100 metrů. Takže v Praze by neměly vznikat budovy vyšší než 100 metrů. Máte někdo do Prosím. A teďka jsme navázali teda na tu hladinu věží. Ty jsi zmiňoval energii. To znamená, ty, ty věže, ta nároží zvýšená se v Praze objevují skutečně historicky na rozích těch domů a podobně. Dostávali jsme během veřejného projednání dotazy, zda si neumíme představit město bez věží. Ty jsi odpovídal, že ano, že si to samozřejmě představit umíš, ale že je to škoda. Bylo to tedy historicky tak, že skutečně se na ta exponovaná místa, ta, která jsou nějakým způsobem dobře obsloužená na nějakých veřejných místech, snažili architekti, urbanisté dostat více lidí, nebo tehdy tahle myšlenka ještě nefungovala a skutečně šlo jenom o jako estetiku? Zase začnu velmi krátce. A já si myslím, a že, že... no, a já si myslím, že celou dobu a to, to, co my sledujeme, a to je převážně město 19. století, případně ty sídliště ze 70. a 80. let, tak to, to je z velké části prostě business, jo? Jak, jako že se staví co nejvíc a, a, a to znamená, když mám možnost postavit trošku víc a akcentovat Nároží, tak to udělám, protože prostě tam mám větší uh, plochu, kterou, s kterou můžu obchodovat, ale to je prostě normální pragmatické uvažování, aby aby se to město vyplácelo. A tyhle čtvrti mývají často podrobnější plány nebo nějakou úvahu aspoň o, o, o své kompozici, a z té vyplývá umístění dominant na Nároží a podobně. To to tak vznikalo a metropolitní plán pro tohleto, pro vznik podrobnější dokumentací, ale i pro rozhodování, pokud ty dokumentace existovat nebudou, jenom stanovuje obecná pravidla. A to, jestli má být věžička na nároží, to teda úplně už není jako jenom o, o intenzitě toho území, o té energii, ale je to i o kompozici, o obrazu města, o nějakém navazování na minulost. A, a my si jenom prostě myslíme, že to je správně hmm. z hlediska utváření města. Normálně jsme velmi často odpovídali na to, jak funguje ta síť rozesetá tady nad tím městem, na to, jak ty jednotlivé domy, na to, že třeba někde jsou dvě patra, my tam máme čtyřku a podobně, ale mám pocit, že tomu jsme se věnovali už hodně, že jsme na to odpovídali moc krát a ty dotazy tady vlastně teďka nejsou. Takže kdyby náhodou jste se na to chtěli někdo zeptat, určitě zvedněte ruku nebo nám pošlete ten dotaz, ale teď je tady nevidím, takže možná už jsme to zodpověděli dostatečně. Mám tady jeden dotaz, který se týká toho, co jsme zmínili. To metro, to, že ta se nějakým způsobem musí analyzovat, tedy kam, kam ta linka má vést. Je tady zmínka o nákladu nádraží Žižkov, kde lidé nechtějí výškové budovy, ale chtěli by metro. Jak to, že ten plán nevyslyší tedy tu veřejnost, která by si přála někde metro a někde by si přála nižší budovy? co všechno ten metropolitní plán vlastně ukazuje? Čeho je otiskem? Jak moc je to návrh nějakého města budoucnosti a jak moc ukazuje realitu? No, celý je to ta dohoda v území, nějaké vyjednávání a, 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 zkoumání opravdu jako komplexní, na no to se nedá odpovědět jednou větu, tak jenom k tomu metru. To je, to je dlouhodobá diskuze, taky není to, není to, nic, co by začalo třeba před rokem. V, na nákladový nádraží Žižkov bylo plánovaný historický metro, právě to metro D, že se má stočit z centra, mimo centrum na Žižkov. a, a nám jenom institutu, z analytických podkladů takováhle linka nevychází, přijde nám to trošičku zbytečná investice, když Žižkov, celá čtvrť, je známý spíš tramvajovou dopravu a ta tramvajová doprava dostačuje a naopak je potřeba ji posilovat, proto taky páteří nákladového nádroží vede prodloužená tramvajová trať, která na základě studie a, a, a i studie na městský okruh, což je hned sousedící území, východně od nákladového nádraží, byla konce prodloužená až na Jarov, což bude strašně fajn, protože to umožní výhledově zokruhovat tramvajové linky. A myslíme si, že to máme posilovat tímhle směrem. Protože prostě ale tak ty kapacity vzrůstají a město se vyvíjí postupně dál a dál, tak ty úvahy o tom, jestli tam nepřivíst nějakou budoucí linku metra nebo jiný způsob kolejové dopravy, nějaký neznámý, tak to je přesně to, co jste řešili na té diskuzi o metru E tady a to probíhá v dál. A ještě možná, zkusit srovnat jako slo, slovník, jo, začnu tím konkrétním příkladem. Tam na tom nákladovém nádraží Žižkov krobně určitý možnosti, které připustilo i Ministerstvo kultury v místě toho CETIMu neboli podobně ještě Outu, tam žádná výšková budova není, jo, skutečně výšková budova, takže za Potom druhý, to je potřeba, škoda, že tady není ten Richard, v tom zápisu do toho UNESCO Praha, nebo ty zápisy pracují s různými faktory a u těch měst je to hlavně takzvaný OUV, Outstanding Universe Value, nějaká hodnota, popsaná hodnota. A Praha je specifická, já si myslím, že vlastně významná část nás jako společnosti se stotožňuje s tou hodnotou a jenom ji popíšu, v čem ona spočívá, v čem je grotí debaty. A, a ty města, když jsou takhle zapsané, tak mají nějakou ochranou vzdálenost. A ta je často jako velmi malá. Řím má velmi malou, Florencie má velmi malou. Jo, spoustu měst má vlastně velmi malou. Překvapivě nevím, proč má Lvov velkou ochranou vzdálenost. jsem tam nikdy nebyl, kvůli tomu bych si tam rád zajel, jo. A Praha má velkou ochranou vzdálenost, například na jihu končí až u Jižní spojky, Co to představte, za kopce, u Jižní spojky. A protože je to ten amfiteátr. Jo, ta věc má nějaký objektivní důvod. V Praze není hodnotné pouze to území té památkové rezervace a pouze ty zóny, ale je to prostě nějaký celek. Jo? A teď jde o to naplňování vlastně tý se, se celkový koncepce města. Protože jestli to město roste, je o něj zájem, chceme tady mít vědce, chceme tady mít startupy a něco všechno, tak musíme hledat nějaké řešení. A, a, proto vlastně vznikl ten materiál, který ukazoval Jiří s těma zákresama, aby se to dalo prověřit. Protože například v té ochranné vzdálenosti je i Budějovické náměstí, které vzniklo v 60. letech. Je to druh jisté v jakoby dnešní době jako jistého druhu téměř Brownfieldu, protože ty domy z těch 60. let jsou významnou měrou vyžilé je tam poměrně velký problém, jak pracovat s majetkem města v tom metru a měla by být vedena debata, jestli přestavba tohohle toho území jakéhosi lokálního subcentra, protože to je subcentrum, jestli si třeba unese nějaký vyšší domy, protože jsou zkrátka od toho amfiteátru už opravdu hodně vzdálený a možná by to nevadilo. A měla by si objektivně bez strachu prostě v rámci veřejných debat, udělat vlastně nějaký materiál, který řekne, je to možné udělat takto, takto a nějakým způsobem to diskutovat. Jo? Když to mi v tuhle chvíli řekneme ne, je to v ochranné vzdálenosti, nedá se tam dělat vůbec nic. A jinak se, a teď mluvím o horizontu dalších 30 let, ne teď, jo, jinak se vlastně ta kapacita města, až budou jednou zastavěny ty brownfieldy, což bude třeba za 25 20, 25 let, tak jiných moc nástrojů než propojení těma vrtkama s těma dalšími městama prostě nemáme, jestli nechceme zastavovat tu volnou Ukrajinu. A uh, no tam se zdá dotaz. Prosím, podat mikrofon, Děkuju. Dobrý den. Dobrý den, já se zeptám přece jen na tu síť. Já jsem to možná úplně nepochopil, takže to je možná jako naivní otázka, ale funguje to skutečně tak, že co ten čtverec to rozmezí? Že jestli, tak, to tak funguje, tak jako to úplně nechápu, jak to jako souvisí s rostlým urbanismem Prahy, že mi to spíš připadá jako Chicago, New York, jak to jako souvisí s Prahou. Děkuji moc, tak jestli můžeme vysvětlit, tedy, jak se chová ta síť. No je, je, to tak, jako každý čtverec je samostatná plocha výškové regulace, to je termín definovaný metropolním plánem, je 100 x 100 metrů a v tom čtverci je zastropovaná výška zástavby tím rozmezím takže typicky 4 až 6 nadzemních podlaží je možné v tom čtverci stavět kromě toho ještě jedno podlaží ustoupený nebo nebo v podkroví a uh, a ten čtvrce, ty čtverce jsou záměrně abstraktní, aby prostě bylo nutné je promítat do stavebních bloků, které se v Praze nacházejí. Protože totiž musím respektovat sousední objekty a respektovat typické vejšky ve svým stavebním bloku přes ulici a v sousedství, na ně navazovat tak, abych zjistil, jestli je to 4, 5 nebo 6, tak já musím ten čtverec promítnout do svého stavebního bloku. A kdybychom to definovali nějak jinak, že bychom například řekli, že stavební blok jeden, mezi, mezi ulicema, že je pět patér a to je strop, tak to v pražském prostředí vůbec nefunguje a na to jsme měli poměrně hodně analýz, protože pro Prahu je typický, že i v rámci těch bloků to různě stoupá, klesá a podobně. že, že Představte si třeba Žižkov, on je to daný morfologií města a, a tím, že ta zástava se prostě přizpůsobuje, přizpůsobuje terénu a přizpůsobuje se právě těm významným třídám a veřejným prostranstvím je typicky okolo nějaké významné třídy, prvorepublikové jsou ty domy vyšší a směrem k okraji čtvrti klesají. A ta, ten rastr 100x100 metrů nám umožňuje poměrně dobře v té podrobnosti územního plánu tohleto postihnout. Uh, takže my to tam vidíme, všechny ty změny. Máme dokonce 3D model, uh, vytištěný na 3D tiskárně, všech těch, těch čtverečků, jak stoupají. A z toho je Praha krásně čitelná, přestože jenom v měřítku 1 je 25 tisícům, to znamená, má asi 1,4 metru. A je tam celá Praha, včetně vesnic. A vy tam vidíte úplně přesně kompozici uh, těch jednotlivých čtvrtí. A myslíme si, že prostě tam místně je důležitý říct, že tady v tom místě, v tomhle čtverci, je typická nějaká výška, a ono se tohle skládá do prostě. Jirko, ale možná jenom vysvětlím, já chápu, jak se ptá pan kolega, že to neznamená, že v celém tom čtvrci se může postavit ta výška, jo, to je důležitý. Tak je to jedna z vrstev metropolitního plánu, zase musím dodržet všechny ty ostatní. To znamená, já jsme stavět jenom ve stavebních blocích, jenom za splnění ostatních pravidel, za splnění odstupů, osvětlení pražských stavebních předpisů, pravidel pro uliční stavební čáry. Takže já mám vlastně poměrně daný, obzvlášť když vstupuji do stabilizovaného území, jak ten můj dům bude veliký, půdorysně, kde bude umístěný. A, a to, ta výšková regulace je jenom zastropování tohohle toho už umístěvaného domu maximum. Takže to jako snahu snahou není načetnout nějaký rovné čáry, rovné bloky ortogonální v území, ale, ale, ale doplnit další popis uh, regulace. Že to není jako grid na Manhattanu, je to prostě tak. Že my jsme dostávali často dotazy na to, že ten čtverec je nad parkem, ale je tam samozřejmě jedna patrová budova je tam dvojka a přišly dotazy, jestli můžeme v parku tady všude postavit rodinné domky, takže odpověď byla ne, protože park je nezastavební a tak dále. A každá ta čtvrť v Praze, i ty, co, jsou, co mají rastr, tak jsou trošku jinak natočený, takže to by nefungovalo. Pane Fischer, jste chtěl reagovat? Jo, já nicméně ve vazbě na ten dotaz a na, na to tvoje vysvětlení, jo. Já to v této týdletý rovině návrhový toho plánu chápu a přijde mi to jako hrozně sympatický nástroj. Ale na druhou stranu mám prostě svou praktickou zkušenost, když pak člověk něco odůvodňuje, baví se o tom jako na, na úřadě a musím říct, že tohle to teda si říkám, že asi ukáže čas, jestli je to správně nebo ne, protože se bojím toho výkladu jako pak těch konkrétních kauzách konkrétních parcel. Jo, to v tom, v tom jakoby s váma souhlasím, že tím, jak se ten grid míjí s tím, s tím urbanismem e, toho města, takže skutečně pak, jako když člověk zoomuje na nějaký jednotlivý případy, že tam vznikají věci, o kterých může být vedená dost jako nepříjemná debata. Ale říkám znova, jo, myslím si, že tohle by se asi stalo vždycky u, i u případů jiný regulace, ale e, jsem prostě zvědavý, jak to bude fungovat reálně. No. Tak já to vnímám, my to vnímáme, protože jsme v tom ponořeni dlouhodobě, že to, to není snadný. Um, tak je ta část textový textu výroku územního plánu, která se týká výškové regulace, je snad nejdelší na počet článků. Je tam spousta vysvětlujících parametrů, uh, které budou předmětem výkladů do budoucna a čeká nás prostě hodně práce v těch metodikách a v tom rozhodování, aby to prostě bylo správně, aby toho nikdo nezneužíval je k tomu taky rozsáhlý odůvodník, který tomuhle slouží, ale tam ještě nejsme. A, to, a bohužel to také s každou dokumentací, když přichází s novýma nástrojema, tak se musí usadit výklad tak, aby to nebylo zneužívané. S tím souhlasím, jenom na to taky trochu na Je to složitá vrstva, samozřejmě. Uh, pokud je další dotaz, tak prosím, můžete se přihlásit. Dobrý den. Ne, nikdo, pardon. Ještě tady jeden dotaz, který směřuje k tomu, co jste zmiňoval vy, pane Hlaváčku, že tam nejsou výškové budovy na nákladu nádraží. My jsme tady zmiňovali tu hladinu věží, že ta věž je trošku termín, který je úplně nejasný. Taky jsme tady zmiňovali ten limit 100 metrů, občas se mluví o markotrapech a tak dále. Některé ty domy po Praze v tom plánu můžeme vidět, že jsou docela vysoké oproti zvyklostem tomu, co tady normálně potkáváme. Jak ty termíny tady používáte? Co je podle vás výškový dům? Uh, některé paneláky mají 12 pater a nemluvíme o nich jako o výškových stavbách, ne, ne jako o mrakodrapech, ale pokud někdo bydlí na Žižkově a objeví se mu tam 12-patrový dům, což vlastně dvojnásobek převyšuje to, co třeba na Malešické ulici je tak se na to kouká jinak. Tak jestli si můžeme ty termíny nějak urovnat, co je výšková stavba? Strašně rychle to, to můžu vysvětlit, jak je na to kouká metropodní plán. Je to hladina věží a to asi možná je v této debatě zavádějící. Je to hladina dominant, si to můžeme přeložit. Ta hladina věží znamená, že základní úroveň zástavby můžu na v určitých částech zvednout. To znamená, z pohledu metropolitního plánu jsou věžemi na základě hladiny věží i 12 podlažní dominanty, pokud ostatní zbytek zástavby je 6 podlažní. To je, se taky nachází třeba na Ž, tam je část zástavy 6 podlažní a v polovině, jo, ve velké části, 50 plochy těch domů je zvedlá do 12. Tak to je něco, čemu metropolitní plán říká hladina věží, ale přesnější by pro tu debatu, co dneska vedeme, bylo možná to slovo dominanta. Já, já nevím vlastně, jak, jak to vnímáte, když se podíváme na nějaký hotový subcentrum, na Brumovku třeba, kterou se dlouhodobě zabýváte, tak tam je taky vlastně výšková dominanta v nějakém ohnisku. A, a nevím, jestli se o tom nedá říct něco, jak, jak tohle to vznikalo. A Já si myslím, že to je docela fajn. No, my jsme zrovna tuhle výškovou dominantu tam teda ne, ne, neprojektovali, jo, takže... Uh, to nechci jako úplně komentovat, ale zrovna teda BB centrum je charakterizovaný jako hybridní struktura a určitě ta hladina věží v tom smyslu, já jsem tak jako trochu provokoval, já ten systém chápu, ale mě by bavilo, kdyby třeba se v Praze třeba vedla diskuze o tom, že tady skutečně má vzniknout Dobře, nevěš, ale ten mrakodrap, což pro mě teda těch 100 metrů není. A já teda netvrdím, že to má být na Pangráci nebo někde. Já to fakt teď beru jako obecnou debatu jako o, o, o tom, co v tom městě by mohlo být, jak by se mohlo projevovat. Ale jasně, tam ta hladina věží, si myslím, v tomto, v, v, jak to říct. V této definici je v pořádku a určitě se odkazuje na to, co tady Petr zmiňoval Budějovickou, na to širší okolí. A myslím si, že by tam vlastně té struktuře i pomohla jo, jako k tomu, aby se nějak dokomponovala, protože třeba i ten Barák na Kačerově, že ten, co o něm jdou ty legendy, k čemu měl sloužit a tak dále, tak je tam tak trochu sám. A stálo by za to, to tam uh, dokomponovat. Takže v tom jako tato úvaha určitě je, uh, je správná. Já to nevím, se rovnou zeptám na jednu věc, jak se díváte na ty dva vysoké domy vlastně na předpolí Libeňského mostu, když přijíždím, přijíždím do Hlešovic. Uh, je to něco, co by se ve městě mělo objevovat víc? Takhle taková kompozice toho, no. že najednou někde stojí vyšší dům, štíhlý a podobně? Takhle, ta, ta, zrovna u toho Lebeňského mostu ta kompozice vznikala už na základě myšlenek z, z první republiky, teď nevím, jestli to dělal pan architekt Koula nebo Libra, nepamatuji si to, a je teď debata i o něčem mnohem jako mírnějším na druhé straně mostu v rámci té studie Palmovka a projednává se to s ministerstvem kultury. Jo. Čili tam byla jako dlouhodobá stopa jakési kompozice, protože celá ta osa se vnímala jako velmi důležitá. Trošku se to odrazí i v metropolitním plánu. Co možná ale chci říct, a to je jako důležitý, proč si myslím, že ani já nejsem nějaký jako bezhlavý jako zastánce věží, jenom upozorňuji na to, že to je jedno z téma do budoucna, že v těch v urbálních městech, kde je vysoká urbální kultura, a to nemusí být jenom jako Spojené státy, ale Holandsko nebo Milán. Je přece jenom trošku jiný chování těch obyvatel, hodně zjednodušeně ve vztahu k té individuální automobilové dopravě. Představa, že všechny vysoké domy v Chicagu mají adekvátní množství parkovacích míst pod zemí toho domu a všichni tam jako celý den jezdí, autem, je zcela mylná. Jsou tam zajímavé domy, třeba takový klasy. To Rovněž jenom připomínám, že náš pan učitel Ivo Obrštajn je měl vždycky jako velmi rád, kde se asi do nějakého desátého patra takhle jako po rampách jako parkuje a pak jsou ty byty. Ale významná část těch domů nemá takovéto parkovací možnosti a ty lidi hodně jednoduše žijou v urbáním životem nebo jezdí taxíkem, často jsou movitější a auto si půjčejí, když někam potřebují jet. Je to trošku jiný způsob. Jeho. Čili představa, že se u nás někde naskládá vysoký domy a bude tam podle PSPček pod, množství parkovacích míst je prostě zhoubná. Jo? A proto trošku vedeme debatu a třeba na těch nových dvarech, kde je velká pozemková držba a uvažujeme o tom, že by tam byly ty byty pro podporované profese a podobně, tak taky debatujeme o tom, že by třeba se pro tyhle ty případy mohly upravit ty PSPčka, a bylo by tam prostě jednoduše menší množství aut, jo. A to je nějaký jako vývoj, který se nedá urychlit. Jak jsem říkal, když jsem byl malinký, tak tam jednu holčičku vozili z Hanspalky, to byla nějaká prominentní holčička autem, jinak jsme všichni chodili pěšky. To vůbec bylo, jo, a dneska vlastně z, jako je z různých důvodů, vzdálenosti, bezpečnosti, nekvality toho veřejného prostranství, je to jako, a to se jako nějakým způsobem musí měnit. A nejde to jako ze dne na den, je to jako postupný proces. Ale jenom ta odpověď je taková, až budou jednou zastaveny brownfieldy, ne každý bude chtít sedět z hlavy 30 minut, protože taky ten vlak bude něco stát, jo? tak bude jedna z témat v věže a bude nějaký jiný systém životního stylu, protože kdyby to bylo prostě napojený na tu individuální automobilovou dopravu, tak je to smrt krtka. Až pojede vlak z hlavy, tak nechci vidět, kolik bude stát bydlení v Praze tou dobou, ale. Proto se Jirko, dožiješ ty. <laughs> Pane Příšere, byste chtěl reagovat. Jo, ale Petr mi to na konci trochu vzal. Já jsem právě chtěl říct, já, aby to nevypadalo, že jsme nějaký zastánce tady toho mrakodrapu, že se hned zítra mají někde stavět, ale Uh, mně to právě přijde důležitý tu debatu vést, co nejdíl a možná teď, právě proto, že až ta volná plocha jakoby nebude, tak vlastně jsou dvě možnosti. Buď se ta Praha začne vylidňovat, nebo začne jakoby stagnovat v tom svém rozvoji. A já si úplně nejsem jistý, jestli ty satelity v podobě hlavy, třeba s nějakou super rychlou teda lokomotivou, to nahradí. A, a pak teda musíme jít do výšky, protože jako jiný rozměr už není. Samozřejmě se všema důsledkama toho, že potom s těma PSP asi, aby to, ten počet pater nahoru byl stejný i pod zem, to samozřejmě je taky nesmysl, jo. ale právě jako si myslím, že chystejme se na to, chystejme se na to v klidu, dokud jako nejsme pod tlakem, protože e, jinak nám to panorama někdo ukradne stejně, tak jako jsme si ho už třeba nechali ukrást za těch 30 let bez té vejškové regulace, která tady jako nebyla. Jo. ten plán konečně zavádí. Dobře, dobře. Je prostor pro poslední dotaz. Tak se zeptám, zda někdo chcete položit poslední dotaz, nebo jestli to necháte na divácích, kteří následují nedálku. Tak já se tady zeptám tedy na dotaz, který se týká vlastně odpovídá tomu, že jsme na konci připomínkovacího řízení. Proč o rozvoji Prahy není v každé lokalitě referendum? Připomínky občanů stejně skončí v koši jako v roce 2018. Tak referendum v každé lokalitě, to by se asi rovnalo regulačnímu plánu, kdyby všichni museli říct ano nebo ne na ten daný plán, tak se plán asi projednávat nedá. Ale pokud jde o ty připomínky, ty v koši rozhodně nekončí. My jsme k těm připomínkám vlastně se vyjádřili, že je možné ještě zítra podat. Samozřejmě můžete u toho sedět celý večer, můžete vyplňovat připomínky online, ale Povězme si jenom na závěr úplně dnešní diskuze, co se stane, když podám připomínku, co se stane, když někdo podá připomínku opačnou, jenom co se s těmi připomínkami teď vlastně stane, pokud já ji pošlu a proč třeba nějaká připomínka se nepropíše do toho plánu, jestli můžete, pane Hlaváčku nebo Jirko. Já nechám na Jirkovi ten proces toho připomínkování, jenom chci upozornit na to, že ten metropolitní plán je hodně stabilizační, že dává určitý jako nástroje a tak, jak ukazoval Jiří, významná část těch lokalit je vlastně chráněná tím charakterem a tím popisem, například ještě usídliště, ještě rozšířením tím parkem ve volné zástavbě. Jo? Potom jsou ty velké přestavbové území, které vyžadují z nějakou studii, nebo územní plán části města. A ty se standardně projednávají způsobem, který se neblíží referendu, ale je to vlastně velmi vodobný proces, který je velmi demokraticky projednáván. Takže uh, uh, stejná otázka může být, proč na všechny akce, které připravuje pražská developerská společnost, proto podporované bydlení nejsou architektonické soutěže, na některé jsou, na ně, některé ne, nejsou, vždycky se na to hledá ten adekvátní nástroj a Jiří vlastně mnohem víc rozumí tomu procesu. Tak. Jirko, jestli tě můžu poprosit. No, ono je asi každému jasné, že my nemůžeme vyhovět všem připomínkám, zvlášť pokud jdou proti sobě a ten samotný proces je ve zprávě pořizovatele, ve zprávě státní zprávy, my jsme vlastně už jenom konzultant v tomhle případě a já co můžu, nemůžu slíbit, čemu vyhovíme a nevyhovíme, protože já tomu nevyhovuju. Tam potom má určitou roli zastupitelstvo, určený zastupitel v té, té roli, ale můžu slíbit, že my se na všechny připomínky díváme stejným metrem, všechny bereme naprosto vážně a rozumím tomu, že někdo, kdo třeba nebyl vyslyšený v tom prvním kole, v tom roce 2018, který byl ale primárně určený spíš řešení problémů se státní zprávou, s dočenými orgány a s městskými částmi, tak pokud se někdo takový najde, tak, tak ho vyzývám, pokud je nespokojený, aby to podal klidně znova, aby se vyjádřil k tomu návrhu, co vidí. Je to do zítra. A ono je to totiž lepší podávat i i s takovou špatnou náladou a s pocitem, že oni mě zase nevyslyšejí, než to nepodat vůbec, protože potom my se to ani nedozvíme. Děkuji. Pane Hlaváčku, chcete na závěr připomínkovacího řízení něco sdělit? Takhle, já bych hrozně chtěl poděkovat všem lidem tady z Ipru, kteří jezdili s těma kontejnerama, byli tady kromě pondělka každý den do devíti, zřídili s, s panem ředitelem magistrátu i ten checkpoint a všechno vlastně, co se kolem toho odehrálo, myslím, že v nedávných dějinách Prahy se vlastně nic takhle důsledně jako neprojednávalo, jo, s takovým obrovským nasazením a, a, a chtěl jsem za to vše moc poděkovat. Dobře, já vás poprosím o potlesk pro naše hosty. Patří ten potlesky vám, protože to, že jste přišli, tak znamená, že se zajímáte o rozvoj města, že jste přispěli tedy k tomu těmi dotazy, aby jsme se nějakým způsobem dohodli, aby ta dohoda proběhla. Děkuji samozřejmě všem, kteří se účastnili na výstavě, na představení plánu a přípravě těchto akcí, protože to stálo opět spoustu úsilí, podobně jako v roce 2018. Jenom vám chci připomenout, že záznam z akce najdete na našem webu a taky, že zítra je poslední den, kdy můžete navštívit tu výstavu metropolitního plánu Taky kemp před servisní odstávkou. Znovu se vrátíme až 12.7., kdy začínáme letní program a zahajujeme výstavu Vltavské filharmonie. Ano, ano. Takže do 9. výstava a do 6. je podatelná. Zítra. Jo? Takže pokud budete chtít přijít poradit se, podat připomínku, tak do 6. A do 9. můžete plán studovat, pak i domů a tam se mu věnovat na portálu Pražana. Ale ještě jednou připomínám, 12.7. se sekem znovu otevře, bude zahájení výstavy Vltavské filharmonie, kde si prohlídnete všech 19 finálových návrhů. Ale skutečně od pátku až do toho 11.7. je zavřeno nemáme ani kavárnu, ani čítárnu, budete muset chodit na kafe někam jinam, třeba na náplavku. Tak mějte se krásně, děkuji, že jste tady byli a loučím se s vámi vlastně na konci páté sezóny kempu. Budeme potom slavit narozeniny, takže mějte se krásně.